16. kapitola starozákonní knihy Exodus obsahuje velmi inspirativní příběh. Když během cesty do zaslíbené země Izraelcům došlo jídlo, začali svým šéfům, tedy Mojžíšovi a Aaronovi, pěkně od plic nadávat. No a já se jim nedivím, v takové situaci je těžké držet nervy na uzdě a pokorně se smířit s tím, že vám kručí v žaludku. Ale Bůh tam na tom místě pro ně udělal zázrak. Vlastně hned dva. Večer v jejich táboře přistálo obrovské hejno křepelek a ráno se na povrchu země poprvé objevila mana. Bohem nadpřirozeně dané, bílé a křupavé cosi, co vypadalo jako jinovatka, ale dalo se to sbírat, péct a vařit. No a hlavně samozřejmě jíst. A prý to bylo skvělé. Kromě toho, že Bůh se dokáže o svůj lid nadpřirozeně postarat, poušť nepoušť, je v tomto příběhu skryta ještě jedna zajímavá skutečnost. Je zde zaznamenáno, že mana, kterou lidé nesnědli ten týžden, kdy ji nazbírali, do rána zčervivěla a zasmrádla. Je to zajímavý moment. Jak se může dobrý dar od Hospodina zkazit? A nemohl Bůh, který lidi na poušti nasytil křepelčím masem a manou, způsobit, aby mana vydržela prostě o pár hodin díl? No, pravda, že mohl, ale nespůsobil. Prostě lidem dal nějaký recept na zacházení se svým darem a když jej lidé nedodrželi, byl z toho odpad. Bůh dává opravdu jen dary dobré. Ale když s nimi nezacházíte, tak říkajíc košer, může z nich někomu být brzy pěkně šoufl. Platí to snad o všem, co Bůh dává, a dvojnásobně to platí pro dary duchovní, charismata. Zakusil jsem to na vlastní žaludek, když jsem se krátce po svém obrácení k Bohu setkal s lidmi, kteří dobré od Hospodina používali způsobem, ze kterého tak trochu na zvracení bylo. No, dlouho jsem na různé dary ducha zanevřel a nechtěl jsem s nimi mít nic společného. Než jsem zjistil, jaký potenciál božích požehnání obsahují a jak důležité je ve své službě Bohu takové dary používat. Něco podobného se děje i v naší žhavé současnosti. Především pokud jde o prorocké projevy. Vypadá to, že s nejrůznějšími zjeveními se roztrhl pytel. A mnohá z nich mají potenciál vám pěkně pokazit duchovní trávení. Člověk by si až řekl, že by bylo jednodušší a snadnější žít bez nich. Ale byla by chyba vylévat s vaničkou i dítě a k prorokům a prorokování se otočit zády. Skutečnost, že někdo duchovní dary používá podivným způsobem a lidé mu to baští i s navijákem, není něčím, za co může Bůh. Je to jen a jen člověk, kdo dokáže boží dary neuváženým jednáním znehodnotit. Na nás je, abychom se drželi receptů na jejich používání, které nacházíme v Bibli, a užili si jich v nejlepším slova smyslu. Tak se nějakým tím občasným zasmrádnutím božích darů ve svém okolí nenechte otrávit. Ta mana byla začerstva opravdu výborná. Hezký den a užijte si daru od Hospodina v dobrém.